Najdi si klidné místo. Nemusíš si sedat rovně. Stačí se na chvíli zastavit. Teď si připomeň dnešní den. Ne celý. Jen to, co ti večer zůstává v hlavě. Možná je to nějaký úkol. Možná rozhovor. Nebo myšlenka, která se pořád vrací. Vyber jednu věc, která se vrací nejčastěji. Nemusíš ji řešit. Jen si ji pojmenuj. Teď si k ní řekni jednoduchou větu. Co s ní zítra uděláš? Bez detailů. Stejným způsobem vezmi ještě jednu věc. A případně i třetí. Teď si v duchu řekni. Tohle mám zapsané. Teď to nemusím držet v hlavě. Pokud se myšlenka znovu objeví, neodháněj ji. Jen si připomeň, že má své místo. Dnešek je hotový. Teď už můžeš přepnout.